Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa ze hry War of Tanks. No tak určitě to je mnohem jednodušší. Tam jdeme. Tam. Nebo sem. Jo, kam jste šili? No to myslím, že jste se dostali někam jinam. To by byla sen. Tak to by bylo v prdeli. Prý, když si nevybereš, tak tě to naspawnuje na kostel. Ne, kamkoliv tě to spawne, prej. Moje, ty zloději! Oh, já jsem to viděl dřív. To je napřed, to nemůžem sbírat oba. To... Hej hoši, já už to hned mám, po. A hned je u tebe nepřítel, Luku. Ne. Ty vole, je u něho. Munice. Hoši, já chci pomoct, prosím. Teď už jedem. Já si jdu pro tuhle munici. To jsem viděl já, to je moje. Už ne. Ne. Tak si to nech. Pojďme je zabít. Nejdu, nemám munice. Já radši vždycky zdrhám. Pomoc, pojďte se mnou zabít. Nejdu. Kolik jich je? 3! Tak to ani náhodou, ban Luku, ty vole. Jestli to jsou panteři, tak nejdu. To je probiju sapečkama. Musíme utíkat, rychle pryč. Vy jste mě tu na ně nechali. 3v1 nedáš. Moje OP taktika Bručonova a Habíkova. Zdrhat. Aha. Čím dřív zdrhneš, tím líp. Kdo uteče, vyhraje. Jo. Pomoc. Moje a vidíš, že jsme vyhráli Bručo, když jsme utíkali minulou hru. Pro moje oblíbené přísloví, kdo uteče, vyhraje. Ty vole, já jsem vás dohnal, už jsem myslel, že umřela rozmáchem klávesnici, ale... Aha, to se stává bočoj hlavně. Bočanů... Ten už dneska hodně rage quitnul her, když až šikanovali Artiny, když měl želvu. Byl taky nasraný. Je potřebný doplně. Který ale asi nevezmu. Fuj, nepřítel! Nepřítel. Další šašci. Ne! Co, já se nezabil? Aha, zajímavé. Fuj, je to moje! Dobrý. Svině! Za mnou! Ty vole, banán, už máš ty? No ty máš dvojku a já nemám ještě ani dvojku, já mám jedničku. Protože mu všechno vyžírá luk. A ne. No, tady nad náma jsou tři. Naše, vypadni. Zmrde, au. Hoř. Kurva. To jsou tři, fuj. Je. Já ho cinkám, kruci. Proto tu veku nesnáším, nebo co to je za ší? Má dvakrát pásy. Já si jdu pro munic. Tak si ho vem. Jo, jsem zase rychlík. Rychle pryč. Hej hoši, zase jste mě tu nechali. Tak utíkej. Já na tebe sedu. Airdrop. Já se k němu dostanu. Ne, to není fér. Já chci taky něco. Banane, ty všechno vyžíráš, to není fér.
kurva. Ne, pomoc. Tady jsou doplňky spotřební. Já nemám rád ty VG fontánky, tady jich je strašně moc. Většině se o nich zramuješ. Meh. Nice. Jo. Rý. Prase. Ale my jste tady měli munici hned. Banane jsou před tebou dva. Proč? Já necí. Jak se to stáhnout tam necí. Až za chvíli, teď necí. Wait me, boss. I need some... little pomoc. Tady nic není. Single, ty šašku, ty nemůžeš angličtě. To všechno ukradli. Zmrdí, au. A furt ještě žije 7 chat, to je zajímavé. Hele, máš tady dropík. Jo, chci. Vručou, ne? Co je? Aha. Už padá. Já ho nevidím. Jo, tady je. Takže, to je. Ne. On spadl přímo před ním a on místo, aby ho vzal, tak se na mě dívá. Hele, kámoš, Martin. Ty seš kanec bručou, ne? Jdem ho znásilnit, přivej jedno. Ty vole, cože? Rychle pryč, ty vole, pět! Fuj, OP VK, tak tam nejdu. Ty vole, tam jsou dva. Počkej na mě. Ty vole, tam jsou dva. Rychle pryč. Kámo, co to je do Brčo, na speedy je zdrháme. Tady další sakra. Další dva, tři. Ty vole. What the fuck, že jich tam... Oni nejsou v chatě a spolupracují spolu. Zdrhačka. Sakra, počkejte na mě. Sakra, počkejte na mě. Já jsem si dal špatný perk teďka, do prčic. Ale musíme na druhou stranu, musíme semka. Jenom tady z tohohle vyplaskáme. Au. Plečku. Já to cinkl do zadku. Čučou mi ty šašku. Musíme jít přes cíle zónu. Však už zdrhám, čau. Ne. Jo, nitro, výborně, nitro potřebuji. Jdem. Já nemám nitro. Rychlost! Zase čtyři dropy vedle sebe, ach jo. Výborně. A oni to zeberou zrovna. Tohle chci. Já potřebuji nitro. Já si mod... Ty vole, všechny dobré dropy jsou teďka v červeném poli. Jo, to vidím. Je jich tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dej ten drop, já pro něj nejdu. On trolí, tam někde bude. No. Tak si myslím. Nahrad? Jo, já se tady bojím. Bojím. Svítím. To máte někdo detekci? Ne. Já mám detekci. Tak zkus. Dva. Kamarádi. Tři. Čtyři. Musíme je rozpráskat. Alkán. Oh shit. Já jsem říkal, že tam jsou dva. Ty vole, tady ještě jeden. Třetí. Fuj. Co to je další četa, vole? Jenom track musím. Jenom nitro a zdrhám hoši, jako nevím jak vy.
Já asi ne, protože já to tady budu muset vybít, jinak chci. Máš ten Irson. Jsem na ně hodil zpomalení. Tak máš šanci banane utéct. No, teď jsem utekl zrovna tady tou uličkou. Ne! Ty vole, tady jsou další. No, tak to je dobrý, no. Mě utek, zmrt, pomoc. Bojím. Bojím. Banane, pojďme k sobě. Tak jo, miláčko. Hele, kamarád. Před tebou. Zmizel. A už se zase objevil. Já jsem mu dal jenom pásy. Banane, airdrop, para vedle tebe. Au, tak nic. Mee! Zmrdí mi, zapali kámošku. Au. Prý kámošku. No. On je ve štoku. Ne. On je ve štoku. No mi je jedno čičovné, já musím zdrhnout, jinak cípnu. Tak zdrhni, oni se stříleli mezi sebou, no. Rychle zdrhni. Proč jsou ty veky tak skurveně OP? Už to chápeš, proč nemám rád tu veku? Tak proč si ji nevezmem, kurva? Dívej další! Že to nechci, vole, protože je to ze začátku šít. On si tě nevšímá. Paráne, on si já tě... Se od... O cože? Ty se za něho zramoval. Já to cíknu do prdele. Tak to bylo vtipný. Pozor. On narazil. Ale nechápeš, že proč po tobě nestřílí? Banane, pojď. Mě ani neví. Pojď. On ho někdo treknul. Zprava. Je? Banane, zprava. Ty vole, veka. Před tebou je jeden. Před tebou. Mík, mík. Tak kov. Ne! Jeden za tebou, jeden před Amo, tebou. Kolik jich tady je, ne? Hodně. Rychle, rychle, banane, jeď, jeď. Ahoj. Jeď. Ahoj, ahoj. Jo, nevíš to. Pohodě. Ty si cinknul. Ne, dobrý. Rychle, rychle, jeď. To bylo jeď na ten malinký úseček, dělej, jeď. Kámo, tak to je strašně napínavý. Motor. Motor, no tak ty vole. Má zásobník ten idiot. Ty vás je tam 6 na tom malém kousíčku možná. Ne, ne, co to, cože, co to máš? Oupí hovnic. Ty vole, co to máme? Zabij ho. Kávé dvojka. Jo. Hovnice kávé dvojka prostě. Počkej, počkej tam, se má autoloader. Jo. Jo, vyhraj to, banáne, dělej. Hej, banáne. Už chápeš, proč ty rusáky někdy miluju. Vole, co to je za hufnici, proboha, ty vole. Tak chápeš to, že to nabíjí kolem 10 sekund. Tak kámo, to je nejvíc OP. Tak ten nepobral. Mě řekni, kam chceš opustit nebezpečnou zónu pasivní. Co to bylo? What? Já za tebou. Za tebou, banáne. Ty vola. Vem si... Moje, smrde. Zápal! Zápala si v prdeli, banáne. Já nemám opravě, nemám nic do prdele. Ne! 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 Rý! Do prdele! Škoda, banáne. Místo. Ale ta houfnice je super prostě. Ty vole, kávě dvojka houfnice tři rány. Tak to chcou v normální bitvě. Hele, a tohle je teprve Rusko, jo? To si nezažil tu americkou houfnici. Tam má 5 nábojů a nabíjí ještě